Elektronika je čím dál dražší a když se mi do rukou dostala tato extrémně levná sluchátka Sectionu, působila jako zjevení. Vyšla na 169 korun, tedy přibližně 7 eur a v lecčems dokážou překvapit, v dobrém i špatném slova smyslu. Balení bylo na první pohled skromné, což se dalo očekávat. Dostání se ke sluchátkům vyžadovalo trochu úsilí. Obal bylo potřeba pečlivě rozstříhat a použít trochu síly. Uvnitř jsem našel samotná sluchátka, manuál a nabíjecí kabel s konektory USB-A a USB-C. Právě přítomnost USB-C konektoru bylo příjemným překvapením, obzvlášť v této cenovce. Jakmile jsem konečně dostal sluchátka z obalu, přišlo na řadu párování. Upřímně, byl jsem k tomu dost skeptický a přemýšlel jsem, jestli se mi je vůbec podaří spojit s telefonem, ale nakonec mě příjemně překvapily. Stačilo jen vyndat z krabičky, hned se mi objevily v seznamu dostupných Bluetooth zařízení a připojení trvalo méně než 5 sekund. Za tohle dávám palec nahoru, protože takhle rychlé párování jsem neviděl ani u mnohem dražších kousků. Co se týče designu a zpracování, mám pár poznámek. Na první pohled je jasné, že použitý materiál je spíše podprůměrný a povrchová úprava je něco mezi matnou a lesklou, těžko říct. Dominantním prvkem krabičky je velké logo Solix, které najdeš i na samotných sluchátkách. Krabička je příjemně lehká, ale otisky prstů se na ní trochu lepí. Na spodní straně je pak USB-C konektor pro nabíjení. V mechanismu vrchní části pouzdra je magnet, který je dost silný, takže se krabička sama od sebe neotevře. Ale při otevírání jsem si všiml takového nenápadného rachtání, což přisuzují méně kvalitnímu materiálu. Na zadní straně krabičky najdeš nutné legislativní informace, které kvůli barvě potisku dost vyčnívají. A abych nezapomněl, vedle USB-C konektoru je i LED dioda. Budu upřímný, design těchto sluchátek mě moc nezajímal. Daleko víc mě zajímalo, jakou výbavu a funkce nabízejí za cenu 169 korun. Na obalu se píše, že vydrží hrát až 5 hodin na jedno nabití, čehož jsem ale v praxi nedosáhl. Zvládla hrát nejdéle 3,5 hodiny a společně s pouzdrem jsem naměřil asi 20 hodin poslechu, plus minus. To ale vzhledem k ceně není vůbec špatné a samotné nabíjení trvá maximálně 2 hodiny. Ze specifikací ještě zmíním, že sluchátka mají Bluetooth 5.3 s podporovaným dosahem zhruba 10 metrů. Pochopitelně pak chybí jakékoliv pokročilé funkce jako aktivní potlačení hluku, spatial audio a další. Dalším příjemným překvapením byla podpora dotykového ovládání, které funguje bezvadně. Dotykové plošky reagují rychle a ovládání je přesně takové, jaké známe i z dražších modelů. Jedním dotykem můžeš přijmout nebo ukončit hovor, dlouhým podržením ho odmítneš. No a hudbu lze ovládat stejně snadno. Během testování mě potěšil komfort, který sluchátka nabízí. Jsou tak lehoučká, že je v uších skoro necítíš a to je přesně to, co u sluchátek hledám. Zvlášť super je to večer, když si v posteli potichu pustíš podcast. Já u něj často usínám a když se po pár hodinách probudím, uši mě nebolí, na rozdíl od AirPods Pro. Dobrá byla i stabilita připojení. Když jsem se pohyboval po kanceláři nebo doma, nestalo se mi, že by spojení vypadlo. A teď moment, na který určitě čekáš. Kvalita zvuku. Tady budu brutálně upřímný a i přesto, že sluchátka nestojí ani 200, to řeknu zcela na rovinu. Čekal jsem víc. Přehrávaná hudba působí, jako by hrála někde v dálce v druhé místnosti a ty jsi slyšel jen tak napůl. Basy jsou velmi slabé, za to vokály jsou přijatelné a když se snažíš, rozeznáš i jednotlivé nástroje. Abych ale řekl pravdu, nejsem audiofil a i tak jsem si poslech příliš neužil. No a slabé jsou i výšky a středy, pokud je tam teda vůbec najdeš. Jak jsem před chvíli naznačil, ideální jsou sluchátka primárně na poslech mluveného slova, kde, ruku na srdce, nepotřebuješ kdo ví jakou audio sestavu. Nicméně bych řekl, že kvalita odpovídá ceně. V tuto chvíli můžeš slyšet můj hlas tak, jak zní ze sluchátek při telefonním hovoru. I tady si to neodpustím a řeknu, že můj hlas zní, jako bych byl uvězněný někde v kanálu. Kvalita jde pak signifikantně dolů v případě, že je hluk v pozadí a mnohdy se stalo, že mi druhá strana ani nerozuměla. Pokud se někde na sluchátkách hodně šetřilo, tak tady.
Taky tě asi nepřekvapí, že sluchátka z Actionu nemají žádnou doprovodnou mobilní aplikaci, na kterou jsme dnes už zvyklí i z modelu za pár stovek. Na druhou stranu, tady by snad ani nebyla potřeba, protože si neumím představit, co bych tam asi tak nastavoval. Každopádně to znamená, že se můžeš rozloučit i s nějakým updatem firmwareu. Samotný závěr shrnu asi takto. Sluchátka Solix v některých aspektech příjemně překvapí, jako je USB-C, dotykové ovládání a slušná výdrž baterie. Pak je ale vidět, že vývojáři narazili na cenový strop a museli šetřit na dalších věcech, jako je kvalita zvuku nebo mikrofonu. No a i když bych rád tento produkt odsoudil a označil za nedostatečný, já vlastně nemůžu. Když se podívám na cenu 169 korun, musím uznat, že jako nouzovka jsou sluchátka vlastně docela dobrá. Třeba na Alze seženeš v době natáčení videa nejlevnější TVska za 300, a to je téměř jedenkrát tolik, co si za Solix řekne obchod Action. Pokud bych ti ale směl poradit, nežeň se za co nejnižší cenou a raději si schovej peníze na něco lepšího. Dobrou alternativou je například značka QCI, která prodává kvalitní bezdrátová sluchátka do 400. To už bude ale ode mě tento týden naprosto vše. Já moc děkuji za zhlédnutí videa a pokud se ti můj obsah líbí, zvaž odběr kanálu a klikni na zvoneček. Zároveň působím na vícero platformách, no a tady na obrazovce právě vidíš, kde všude mě najdeš. Čau.